Slavnostní zahájení stavebních prací na silnici Bochov-Hlinky na Karlovarsku proběhlo v pátek 19. července dopoledne. Do listopadu příštího roku se za 130 milionů korun modernizuje asfaltový povrch vozovky a dojde také k opravě mostu přes Dražovský potok. Je to kompletní rekonstrukce té silnice, udělají se vlastně nové příslušenství celé komunikace, ať už to jsou odvodňovací příkopy, dopravní značení, samozřejmě povrch s podložím a bezpečnostní prvky jako svodidla, prostě tak jako v ostatních úsecích v těch předchozích fázích. Je to velmi frekventovaná komunikace té nižší třídy, krajské třídy a je to vlastně spojnice mezi Bečovem nebo tou bečovskou částí, bečovskou oblastí a Bochovskem, kdy se najíždí vlastně na silnici první třídy číslo 6. Rekonstrukce načas zkomplikuje dopravu v místě, ale podobně jako v loni dokončené cestě mezi Bochovem a Toužimí se poté výrazně zvedne komfort cestování. No, ze začátku komplikace s dopravou, protože budeme očekávat uzavírku tříměsíční a potom semaforovou kyvadlovou dopravu až do konce roku 2020, ale potom významné zlepšení v užívání té komunikace, protože je to velmi užívaná cesta a pokud nebude děravá tak jako teďko, tak to přispěje samozřejmě k lepšímu pocitu všech řidičů a k našemu dobrému spojení s Bečovem a následně buď na Karlovy Vary nebo na Plzeň. Na projekt získal Karlovarský kraj 85% dotaci z integrovaného regionálního operačního programu. Dalších 5% bude uhrazeno z příspěvku ze státního rozpočtu a zbylé náklady ve výši asi 13 milionů korun zaplatí kraj. Zakázku provede sdružení firm Eurovia CS a Kolas.cz. V sobotu 20. července se od dopoledních hodin konal na hradě Séberg historický jarmark. Hlavní program se odehrál v 1:30, kdy na akci zavítali historické postavy. Děkujeme. Prosím. Jenom velkou ctí. Šlo o setkání Johanna Wolfganga von Goethe, který Chebsko rád navštěvoval, s místní významnou osobností té doby, a sice Josefem Sebastianem Grünerem, policejním radou, který byl také autorem prvního spisu o zvicích a mravech Chebanů, dílo, ze kterého dneska do dneška vlastně etnografové čerpají, ať se to týká krojů, výročních zvyků a tak dále. A my jsme právě chtěli veřejnosti ukázat, že sám Goethe byl u vzniku tohoto díla a bavíme-li se dneska o folkloru na Chebsku, který samozřejmě po druhé světové válce v podstatě zanikl, takže u zdroje toho vědeckého zpracování tohoto tématu stál sám velký Johann Wolfgang von Goethe. Během konverzace obou pánů došlo jak na osobní záležitosti, tak na představení hudebních těles. V Karlových Varech jsem se seznámil s překrásnou Sylvie von Siegesaar. Ta mě velice fascinovala. Já předpokládám a věřím tomu, že i já ji. No, napsal jsem jí báseň a pak jsem za ní přijel sem, nedaleko do Františkových lázní. To byl můj nejdelší pobyt zde. Ukázal jsem jí krásy zdejšího kraje. No. A i tohoto hradu, který je slavný nejen svou historií, ovšem i neobvyklou a nádhernou hrázděnou architekturou. Po 12 dnech jsem tenkrát odjel. Do koho jste zamilován nyní? Nyní? Poznal jsem ji nedávno v Mariánských lázních. Taková křehká, krásná, velmi inteligentní. Ulrika von Levetzow. Ona čte Schillera. Moje básně nezná. Ale bývali jsme každé ráno spolu tu nádhernou vodu. Křížový pramen. No a při ranních procházkách ty nekonečné a nádherné inteligentní rozhovory. Příteli, co se teď na chvíli zaposlouchat do hudby? Do hudby? Ale velice rád. Je
Jednak tady vystupují členové hudebního souboru Family Concert pana Pitry z Karlových Varů, který má různé ansámbly. Slyšeli jsme čembalo, violončelo, flétny. To je tedy, řekněme, ta opravdu velice kvalitní, krásná klasická hudba, komorní hudba. Potom tady byli, nebo Geta a Greenera inscenovali členové chebského divadelního ansámblu a vlastně těmi krojovanými byli potom, jak bych to řekl, okruh kolem Dua Moalabum, malíři, pan Šulko a spol, vlastně de facto jeden z mála, možná vůbec jeden jediný dneska jaksi fungující ansámbl, který opravdu má tradiční historické egerlandské kroje. A jarmark samozřejmě obsahoval i vše, co k takové akci patří. Stánky s občerstvením, nejrůznějšími pochutinami, kávou, kořením, ale i řemeslnými a rukodělnými výrobky. Nechybělo představení tradičních řemesel a dětské dílničky. Pro zájemce byl připraven povoz tažený koňmi. Letošní sezóna na Séberku je nabitá zajímavými akcemi. My letos máme doslova a dopísmené festival Rok na Chebsku a do toho jsme zahrnuli nejenom právě historický jarmark, na jaře jsme měli zabíjačku a velikonoce tradiční chebské, ale ještě nás určitě čeká advent na Séberku, což je docela daleko, a k těm větším akcím můžeme připočíst koncert v srpnu, který bude v kostele svatého Wolfganga, pátý ročník festivalu vína, spojený tentokrát i s food festivalem, a 28. září, na to bych tedy diváky velice rád pozval, bude probíhat den pro památky, kdy tady na Séberku budeme prezentovat méně známé, obnovované památky, které nepatří k těm top destinacím, ale většinou neprávem. Veškeré informace o akcích Františko-Lázeňského muzea najdete na stránkách muzeum-františkovylazne.cz. V areálu Sokolovského Baníku šla k zemi stará budova se zázemím pro tenisty. Viditelný krok je součástí projektu na modernizaci, která byla zahájena 1. července a skončit by měla poslední únorový den příštího roku. My jsme po několika, a tady mohu říct desítkách let, přistoupili k tomu, že budeme rekonstruovat zázemí pro naše tenisty, to znamená jak pro tenisový oddíl, tak pro rekreační tenisty. Jde o to, že ta budova, která tady sloužila jako zázemí, tak v prvopočátku byla postavena jako zázemí pro dělníky, kteří stavili zimní stadion, to znamená, že s klidem můžeme jít 50-60 let zpátky do historie města. Od té doby si to tenisté samozřejmě v rámci možností a ve spolupráci s městem nějakým způsobem zrekonstruovali, zvelebili, ale pořád to nebyly šatny, které patří do 21. století. To znamená, že my jsme nyní na akci, která město Sokolov rozpočtově vyjde na necelých 10 milionů korun, a v rámci této akce, této rekonstrukce, tak došlo k demolici té nevyhovující budovy. V příštích dnech už se začne stavět a rýsovat budova nová, kde tenisté najdou krásné a příjemné zázemí. My už jsme tuto rekonstrukci chtěli začít v roce 2018, ale pak jsme vyšli vstříc tenisovému oddílu, který měl trošku obavy z toho, že ta zimní sezona by pro ně byla úplně ztracená, takže my jsme rekonstrukci přesunuli na letošní rok. S tím, že 1.7. došlo k předání staveniště, jak vidíte, tak už se tady opravdu pracuje, to znamená, ta demolice už je hotová. Nyní se začne s výstavbou nové. Všechno by mělo probíhat tak, že koncem měsíce února v roce 2020 bude hotovo a budeme předávat tenistům zrekonstruované zázemí pro ně. Samozřejmě časově jsme to chtěli nastavit tak, aby ty základní práce, to znamená ta výstavba toho zázemí, byla hotová už před samotnou zimní sezónou, aby jsme i v tomto roce mohli tenistům poskytnout nafukovací halu, to znamená, že ten provoz i v zimních měsících nebude nijak narušen. Samozřejmě, že počítáme s tím, že v lednu, v únoru budou probíhat nějaké ještě dokončovací práce, ale opravdu i se zhotovitelem jednáme tím způsobem, aby jsme to všechno směřovali k tomu, že přes tyto dokončovací práce se bude nafukovací hala, včetně zázemí, které bude k dispozici, možná využívat.
Nový objekt do tvaru L bude vybavený šatnami, sprchami, umývárnami a WC, společenskou místností, rozcvičovnou, skladovými prostory a technickou místností. Kurty zůstanou na svém místě a město má následně i další plán. Tady vždycky stává nafukovací hala přes dva tenisové kurty. My jsme ji jako město ve spolupráci se společností Sotes v minulých letech zakoupili pro naše tenisty, ale my počítáme také do příštích let s tím, že by tato hala, která přes zimní období zakrývá dva tenisové kurty, tak by byla nahrazena nafukovací halou, která zastřeší všechny tři tenisové kurty. Tenisový klub Sokolov má zastoupení v nejvyšší západočeské soutěži ve všech mládežnických kategoriích. Funguje zde také tenisová škola. Karlovarský mezinárodní filmový festival letos opět hostil celou řadu světově proslulých hereckých hvězd. Kromě nepřehledného množství filmů si návštěvníci festivalu mohli užít mimořádně vyšperkované město. Škoda, že se festivalová nabídka různých atrakcí i hned po festivalu odstraní. Karlovarský festival to jsou i koncerty a různé party. Pro širokou veřejnost uspořádalo město Karlovy Vary letos poprvé společně s Karlovarským krajem pestrý den pro všechny věkové kategorie. Vzhledem k tomu, že Karlovy Vary jsou nejvýznamnějším městem regionu, tak jsme se rozhodli uspořádat společně celý den a abychom ten den mohli prodloužit a užili si ho všechny generace, tak proto jsme se rozhodli jej spojit a najít něco pro mladé, pro rodiny s dětma, tak i pro ty starší. Ve Dvořákových sadech odpoledne pro rodiče s dětmi, tedy den rodin, no a potom na Mlýnské kolonádě koncert Karlovarského symfonického orchestru a Miroš Birky. Kromě těchto akcí poskytuje město Karlovy Vary další podporu festivalu. Město Karlovy Vary poskytuje každoročně příspěvek ve výši 8 milionů korun. To je finanční podpora a samozřejmě je to další podpora v rámci úklidu města, v rámci úpravy parku a podobně. A co se na festivalu nejvíce líbilo primátorce? Největší zážitek z festivalu byla asi letošní hvězda festivalu Julianne Moore, kdy jsem měla možnost se s ní potkat nejen na zahájení, ale také v rámci slavnostní večeře a musím říct, že to byl neskutečný zážitek, neboť je to velmi sympatická, charismatická dáma. Lidové tance a hlavně architektura. To je cílem setkání, které začalo ve skanzenu Doubrava na Chebsku. Do celorepublikové akce s názvem Dny lidové architektury se Karlovarský kraj zapojil vůbec poprvé. Jsme v obci Doubrava u Lipové na Chebsku, kde je asi největší koncentrace chebských hrázděných statků v našem regionu. A to nejen to, ale jsou i ve velmi dobrém stavu. O to se postarali hlavně majitelé. Už roky sdílí s rodinou statek i Karel Šmíd. Bydlíme tady 3 generace dneska už. V tom domě je to veliká výhoda, protože máme na sebe spolehnutí. Na Chebsku vždycky tomu tak bylo. Tady nebyly vejminky, anebo když byly, tak hodně málo. A vždycky žili se svými rodiči do poslední chvíle mladí. Pro návštěvníky tu byla přichystána prohlídka statku, ukázka řemesel i řada vystoupení. Co by tomu řekla Naninka, co by tomu řekla Naninka, kdybych se jí nevrátil ze světa. My jsme si dali opravdu práci s tím, abychom tu ten program připravili pro všechny věkové skupiny, aby ten program byl pestrý. Poslední přestavba tohoto statku se datuje roku 1751. Od té doby zůstal nezměněný. Je to nekonečná práce, která je to běh na mnoho let, je to běh vlastně na celý život. My jsme vlastně jediný statek, který je přístupný veřejnosti v Karlovarském kraji. Přes léto se návštěvníkům otevírá každý den od 10 do 20 hodin. Přes zimní měsíce je ale lepší zavolat a domluvit se.